Jo. Kdo je nejlepší fotbalista? Nejlepší? Jako od nás? Mhm. Jako takhle, ty to budeš dávat... V týmu. Já asi typuju Jižího. Jde vidět, že má hodně zkušeností a z určitých situací umí vybruslit úplně fantasticky. Takže Jiží. Pozem mi dva, ne? Asi druzí třetí. Chtěl jsem to říct. Asi. Kdo je nejlepší hlavičkář? Nejlepší hlavičkář. No počkej, Mík, asi ne. Mík, asi Mík a Čelda. No Mík, ale Mík jenom defenzivní teda, hlavička. Kdo vypálí největší pumelici? Tak to je Maty. To jsem já. To je Maty asi, no. To je Máka. Kdo má nejslabší vydrž? Nejslabší? To by. Tak to bude asi... Musíme říct. Nemůžu říct. Musíš říct, to by. Asi Toby. Asi to by. Asi Toby a Bedy, no. A můj na palec trošku, ale... Palček, no. Kdo je největší vůdce na hřišti? Tak to bude asi Moty a Dario. Bych tak typl. Jsou taky dvě vůči osobnosti tady v týmu. Kdo je nejhlasitější v kabině? No. Tak to bude určitě tam jako balkánská dvojka, Avdič a Krištof. Asi z tohohle pohledu. Když po poločase to bylo No, to byl Bedy, jako, ale takhle asi nejčastěji po tréninku a tak jde slyšet Dario a Avdi, no. Ty zpívají furt a tak. Kdo je největší nervák? Tak to bude asi Dario. A možná tam bych tak náš golman Lukáš Palčák. Jo, palec, no. Jo, palec, vidíš to. Palec asi, no. No. Kdo je největší herečka? Jiži. Asi Jiži, no. Asi Jiži, pravděpodobně. Kdo má nejlepší hudební vkus? Jo, to je těžký. No každý má něco, že jo? No, Bedy, ne? ne. Já bych typl mě, já bych řekl, že Ale, přestaň. Ale No, tak jak říkal. Kdo je nejhorší zpěvák? Palec asi, no. Kdo je největší spáč? Já to nevím, my s klukama moc nespíme, no. Největší spáč. Já bych typl Tobyho, jako. To nevím. No. Kdo nejvíc chrape? Nejvíc chrápe, to se asi nedá říct, to je taky těžký výběr, jelikož tady spíme jen spolu, tak... tak nevím vůbec. Kdo nejhůř vaří? To je těžký tohle. Asi Toby bych typl, ten... Jo, budeš Vím, že jako jako- Toby. Asi nevaří, co jsem slyšel, tak asi Toby. Kdo je nejhorší řidič? Tak to je Toby. Jo, tak to je 100%. To je určitě Toby. Jo, to... Kdo je největší pedant na úklid? Paněvička. Asi jo. Paněvička, jak to vidíme. Jako. Kdo je největší manekin? No. Já bych řekl Peťa Vašek, určitě. Vašan. Ten má super outfity. Vašan, no. Asi jo, Vašan může být, jako no. Kdo je největší magnet na holky? Největší magnet na holky? No Jirka, ne? Ty jsi říkal, ne? Ne. Ne, určitě ne. No, Kdyby tam byl Bedy, tak teda ten, no to ne. The Place, no. To je těžký. To je těžký, To je to je otázka. hodně těžký, no, jako tam bych... Jarda má, ne? Asi, no. Jarda býval, no. A nejsi magnet, ale úplně. Kdo je největší srandista? To jsme my dva, určitě. ne. Jako ze všema je sranda, jako. Se všechno přesně tak, no. Každý něco hodí vždycky, no. Kdo Ale je, jenom jestli můžu tak vždycky stačí, když palec něco parka řekne, no, tak to stačí vždycky. kdo je největší opozdilec? Toby. No. Určitě Toby. To je jasný úplně. A největší průserář? Byl taky on. To bude taky Toby asi. Už je tady řečené hodněkrát, ale Toby, no. Byl taky on.